Ahoj Minecraftáci a Minecraftačky, tady Narit a vítám vás u mého prvního dílu z Czech Survival Games ze tohoto dobrého serveru, kde já hraju s tímto mým kámošem Relixem. Čau. A myslím si, že to nebudeme prodlužovat a jde na to. Doufám, že v té aréně nějaký nebude plno. Hej, tady čtyřka, vidíš čtyřku? Čtyřku, jo. Jseš tam? Jo, jsem tam. Kde seš, Jarino? Tamhle seš, Jarino. Já tě nevidím. Jo, tamhle. Půjdem čestkám, pak se zase rozhodneme, kam půjdem. Já jdu zase nahoru. Ne, půjdeš se mnou. Ne, ty pojď za mnou. Jdem. Já jsem se zorientoval. Tudy. Já nevím, kudy jdeš, Jarino. Kudy jsi šel? No zase k tomu balónu nahoru. Jo, tím vodopádem. No. Už jdeš po tom vodopádu? Ne. Já jdu tudy, protože tady je jedna česká, výborně. Máš aspoň lagy, já ji nemůžu otevřít. Jak to máš lagy? Já už mě někdo zabíjí. No super. Blbý. Ty chcípnu? Vlastně, když tady je 150 lidí, se nedivím, ty. Takové, že se chcípnu? Pojď na 5. Sekundy. No. Tak já bych taky chcípnu. Na 5. Na 5? Na 5. Dobrá. Kde seš, Jarina? Tady, vedle tebe. Jo. Kudy půjdeme? Jo, půjdeme tady zadu, ale já nejdřív jdu. Jo, to jsme, abych se pravý přiznal, tak jsme tuhle vyhráli s Jarinem. Ale spíš já osobně. No, ty jsi říkal, že mě necháš pre jednou vyhrát aspoň. Tak protože jsi mi do mě začal bezdůvodně bouchat. No, teď jsi říkal, že mě necháš vyhrát. Jdem. A meč. No, jsme čo? Jsem chtěl říct já. Jarin, našel jsi dolů? Našel jsi. No. Aha, já se odsud nedostanu. Já jsem se skočil a nedostanu se odsud. Wow. No, to je dobře, protože já jsem hodně. A asi chci pnu. Nechci pít. Elixy. Jarine! Teď stejně už by si nemohl jít pryč. Ty jsi spát tam dovnitř, ne? Jarine, Narite! Jo, tak já to neumím, no, dobrý. Cípnus? Jo. Hele, můžeme jít na 6, 7 a 8. Věříš. Já jdu na 6. Aha, to už je plný. Já to teď stříhnu a až se něco udělá, protože já teď, že jo, bohužel nemůžu se já moc odsud dostat, protože jsem sem skočil a nevěděl jsem, že je tady propast, takže za chvíli budu zpět, až mi to porté nasmou, nemá, nevím. Tak jo. No já jsem právě na to porté naspal a já jsem rozmáhl dejtku a... Jo. Takže jsi vyhrál. Vyhrál jsem už asi 8 arénu. No to je docela lehký, oni tady zase nejsou taky pomoci. Takže kam jdem? Se hlavně? Kde je Narit? 7? Tak jo, jdem 7. Ty vole. Jsem tam. A ty už to máš zaplý? Jo. Dobre. Kolik máš FPS? 12. Dobrý, nalaguje. Zatím. Vidíš mě? A jo, jsme vedle Savana. Jsme? Aha. Tak nevím, kde seš. Hele, Mertman. Je vedle mě. To mám minule zabil. Kde tam seš? Nevím. Tamhle. Na druhou stranu. Tyba, tamhle ten někdo je hacking. Skáču. Tady. Jdeš k čestkám? Jo. Ty musíš, jak to máš až na druhou stranu. 40 sekund. 30? Prostě
každým, teď to je 4. díl, a každým v díle jsem vyhrál aspoň 1 arénu. Já bych taky rád někdy vyhrál. Já jsem se to hlavně naučil díky Czech Survival a díky GoGameu. On mě naučil asi 5-6. Mám meč. Kde jsi, Jaren? Já už běžím pryč. Jo, jdu vedle tebe. O, vedle tebe, za tebou. Mám velký háčko. Jo? Proč to bylo tady tak pomalu? Že by nás pomalovali lidi. Seš tu? Jo. Tebe, já už jsem cípnul. A tam počkej na spawnu. Tak jo. Jsou tam všechny zaplněný, ne? Jo. Ne. 6 je volná. No, mám se líknout. Jo, vole. Stejně jak jsme to měli na hovno rozehraný. No. Ta 5 začíná za 50 sekund. Už tam jsem tuhej. To je tady ta. Jo, tuhle jsme sice vyhráli, vole. A já ji taky vlastně teď vyhrál. 5? Ty vole, ona už začíná. Co? 5. No tam už je to plný. Ty tam seš? Jo. A nevím, jestli tam... Já tam skočím a bude prdel. Kam? Já tam nejsem, já už to nechci. Já tam skočil do... Tady už je všechno, to je ingame. No, tak já to zase stříhnu. Protože jsme na stejném místě, myslím si, že to bude sranda zase to vyhrávám. Takže jo, za chvíli se ozvu. Takže čau, Arita. Jsem tu zpět a já jsem teď na spawnu. Jasně. Jako v těch arénách. Jasně, Jardo. No jsou všechny ingame zase. Tady budeme zase čekat půl hodiny, než nějaká skončí. Jaroslave. Omega. Tak já si jdu zatím prohlídnout tady let's playery. A 8 skončila. Tak nejdeme. Tak příště. Jo, já tam jdu. Jo, na 8. Jo. Kámo, tuhle neumím. Za 60 sekund. A kde jsi, Arita? To je tady lidí. Kde jsi, Arita? Já tam nejsem. Jak dělej? Já nevím, já mám si lag, já už jsem na to kliknul. 10krát. No, je to rozbitý. Nemá členy. No, Arita tady nebudu hledat, vole. Kámo, to se ty krávo, to seš tady takových lidí, ty vole, 48 spáďo. No, budu na 6. Tak jdi na 6. Ne, trojka, pojď 3. Nemůžu. Tak jdi léve. To je stejná pere. 8. Dve, víš, kolikrát už jsem tady to prohrál. Ty vole, to jsou cikáni, vole. Fakt ty jebat. Já proč se tam nemůžu připojit? Protože máš luxusní internet. Ano. No ale 4 z moje oblíbená zrovna. No, já mám lagi. To je hajzovon, to je socka a jde do mě ze zádu. Tak si jdem prohlídnout let's playery, než se mi to odlagne. Tady máme gamerovce, kterýho jsem si krásně vyfotil. Menta, to jsem tady bohužel neviděl. Dala, Knife, Kogi, toho neznám. Koho neznáš? Only Gry. A Gry ten hra na Mineu. Jo, tak to neznám. Pak tady Goga, ten tu taky byl nedávno, asi před 2 hodinama, nevím. Pak Gordon, to znám hlavně z Tekitu. Malda, ten tu taky byl nedávno, včera. A Artix. A pak nějaký ty menší slavný. Nevia, Ducklock, Creeper, Koran,
Kája, Jukuza, ten tu je skoro pořád, Karby, Tomasček, Jsem střípnul. Friby a Tomík. Ej, jdeme někam teda? No, Na čtyřku, to je má oblíbená. no, mají taky. Já se tam nepřipojím. Už sprintu, co to jde. Já se tam prostě nepřipojím. Dneska je pondělí. No, že by. Čekej. Jelikož Jo, mají pondělí. naryt asi lagy, takže myslím si, že pro dnešní dobu to i stačilo. Možná příště. No, možná příště taky budeme něco točit. Tak jo, myslím si, že to bude dostatečně dlouhý, zanechte like, samozřejmě, že se koukněte na to, na Narutový videa, bude v popisku videa. Takže nezapomeňte dát lajky, odběry a kouknout se na jeho verzi, protože jsme nehráli zase úplně spolu, každý mapky a tak jo, takže mějte se, čau. Já taky zdravím všechny moje fanoušky a zdar.